Kdo jsme a co děláme? Jsme investiční platforma poskytující možnost investování pro spotřebitele a současně podnikatelům i firmám, kteří nezískali bankovní financování, nabízíme možnost zajištěného úvěru. Zároveň jsme platforma, jež nabízí možnost investic do svých vlastních projektů námi úvěrovaných klientů, ale i jako jediná platforma na českém trhu máme také inzertní prostor pro inzerci investičních příležitostí různých společností a tím nabízíme investorům investice nejenom do nemovitostí, ale také do jiných odvětví. V jeho nabídce najdete přehled investic společností z celého trhu. Tato kombinace z nás dělá unikátní platformu. Finte jsme nezaložili z důvodu budování další fintechové platformy, ale se záměrem vytvořit platformu poskytující zajištěné úvěry a zároveň inzertní prostor, ve kterém najdete investice všech našich partnerů a inzerentů na jednom místě. Naše marketingové a obchodní zkušenosti využíváme k tomu, abychom vytvořili inzertní prostor ideální pro inzerování investic společností, nabízejících zajímavé investiční příležitosti. Nabízíme možnost úvěru pro podnikatele a firmy od 1 milionu korun s úrokem od 9% do 11% ročně. Poplatek za žádost o úvěr je 20 000 korun. Jednorázový poplatek za poskytnutý úvěr je ve výši 4,5%. Za správu úvěru je pak stanoven poplatek 1% ročně. Úvěry jsou vždy zajištěné nemovitostí. Splatnost úvěru je od 6 do 60 měsíců formou balonového splácení úvěru. Investorům nabízíme možnost participací na námi poskytnutých úvěrech, vždy zajištěných nemovitostí. Dále možnost investovat do kteréhokoliv projektu našich inzerentů. Ty můžete vidět v inzertní nabídce našich inzerentů. U každé příležitosti pak najdete všechny důležité informace. Zde se dozvíte, jak to u nás funguje, jak se zaregistrovat a také jak investovat. To vše včetně názorné ukázky. Na našem webu naleznete hodnocení naší společnosti na Google i na Seznamu, kalkulačku na výpočet investice, 4 kroky popisující naše fungování, kolik máme aktiv a investorů. Naleznete zde také průměr investice či průměr úrokové sazby. Vidíte i nabídku aktuálních investic, recenze nebo články, které o nás vyšly v médiích. Na konci naleznete také novinky a patičku s důležitými dokumenty. Na našich stránkách je také kontaktní formulář, prostřednictvím kterého nás můžete kdykoliv kontaktovat. Naleznete zde i kontakt na naši bezplatnou infolinku.